Panasonic HDC SD7C je v současné době jedna z nejvybavenějších domácích videokamer a nadchne svými parametry, možnostmi i výstupní kvalitou i velmi pokročilé kameramany. Kamera sedmistovkové rodiny nabízí ještě dva sourozence, a to je TM700 a HF700. Ty se pak liší ve vestavěné flashové paměti u typu TM700 a u vestavěného harddisku u typu HF700. Tato kamera byla oceněna prestižní cenou EISA jako evropská kamera roku 2010. Ergonomie kamery podléhá potřebám pokročilých kameramanů a nabízí v podstatě veškeré ovládací prvky na dosah, jak je potřeba. Kamera v sobě ukrývá třímos snímač, který nabídne rozlišení 3x3 megapixely a rovněž objektiv od společnosti Leica s 12-násobným rozsahem zoom a světelností 1,5. Ten má rozsah přepočtu na kinofilm 35 až 420 mm a nechá se tak považovat za širokou úhlí. Má rovněž závit o průměru 46 mm pro připevnění filtrů a předsádek. Kamera má samozřejmě i kvalitní optickou stabilizaci. Kamera nabídne 3-palcový displej, který je rovněž dotykový a umožňuje rychlé nastavení všech potřebných parametrů. A samozřejmě nesmí chybět ani hledáček. Jak už nápis Full HD na displeji kamery napovídá, záznam probíhá v rozlišení 1920x1080 a buď to ve formátu AVC HD v 50 prokládaných snímcích za vteřinu, anebo ve formátu MP4 pod hlavičkou H264 v 50 plných snímcích za vteřinu, což zatím žádná kamera v této třídě nenabízí. Současně lze zhotovovat i 14-megapixelové JPEG fotografie. Za tímto účelem je vybavena i integrovaným leskem. Integrovaný mikrofon splňuje normu 5.1 pro prostorový zvuk a samozřejmě nesmí chybět ani vstup pro externí mikrofon. Ovládání kamery je přizpůsobeno pro pokročilé videokameramany, ale současně zde nesmí chybět automatické funkce pro začátečníky. Ty se združují pod označením inteligentní automatika, která sama rozpozná motiv záběru a přizpůsobí nastavení kamery, aby výsledek byl co možná nejlepší. Samozřejmě u takto vybavené kamery nesmí chybět ani plný manuál s nastavením, manuálním zaostřováním obrazu, nastavením vyvážení bílé, nastavením závěrky a samozřejmě clony. Pro pohodlné ovládání za samozřejmě mimo dotykového displeje využít i funkčního tlačítka na boku kamery, kterým se navolí požadovaná funkce a samozřejmě otočného kroužku, kterým provádíme změnu tohoto předvoleného parametru. Je v menu najdeme mnoho předvoleb a pro usnadnění pak je zde i rychlé menu, které nabídne v podstatě základní rychlé parametry, ty nejpodstatnější. A za zajímavost určitě za zmínku stojí časozběrné snímání. Podrobné menu pak nabízí kompletní nastavení záznamu a chování kamery, protože obsahuje celou řadu položek a ne všechny můžou být začínajícímu i pokročilému kameramanovi známé, tak nabízí inteligentní nápovědu, kterou lze jednoduše vyvolat stiskem tlačítka I a požadované položky. Pakliže se zaměříme na vstupy a výstupy, najdeme pod touto krytkou, kde se ukrývá HDMI konektor, konektor USB, konektor ALE Multi, který v sobě združuje v podstatě klasický analogový výstup, a nesmí chybět i slot pro SD kartu SDH formátu SDHC s rozšířením na SDXC, která nabízí vyšší kapacitu a přenesové rychlosti.
Baterie tvoří klasicky zadní stěnu a při použití více kapacitní baterie lze vysunout hledáček pro snadnější použití. Krytka na druhém boku kamery ukrývá vstup pro externí mikrofon a sluchátka. Opomenout nesmíme ani krytku pro připojení dalšího příslušenství, která díky dodávaným sáňkám balení umožní připojit například video, světlo, mikrofon či další příslušenství do vaší volby. V balení kamery najdeme mimo samotné kamery i nabíječku spolu s kabelem. Ta lze současně použít jako síťový zdroj. Musí chybět akumulátor AV kabel, který je jak komponentní, tak kompozitní. USB kabel, stylus pro dotykový displej, dálkové ovládání, sluneční clonu a sáňky pro externí příslušenství. Kamera je dodávána spolu se software. Podrobným uživatelským návodem na CD-ROM a základní uživatelskou příručkou.